49. Tolik je v Praze městských bytů, ve kterých bydlí soudci či státní zástupci. V budoucnu se to ale změní. Nové vedení města totiž nyní rozhodlo o tom, že jim výhodné nájemní smlouvy neprodlouží. Jsme rozhodli, že nadále v městském bytovém fondu nebude určená kvóta pro soudce a státní zástupce, protože tyto lidé pracující v těchto profesích berou dostatečné peníze na to, aby si našli nájemní byt normálně na trhu. Taková strategie nové pražské koalice je ale podle některých opozičních politiků nešťastná. Například podle zastupitele Bohuslava Svobody z ODS by město mělo výhody v oblasti bydlení pro soudce i státní zástupce zachovat. Tak jak je známo, já nemám v posledních letech k soudcům ten nejvřelejší vztah, ale přesto se domnívám, že to patří k povoláním, o které se Praha má starat. Tak jako říká, že by měla zajistit byty pro učitele, které říká, že by měla zajistit byty pro policisty. Tak ta problematika toho soudnictví do toho patří také. Čili myslím si, že to principiálně je rozhodnutí špatné. Tak tento krok zapadá do té naší celkové koncepce, kterou jsme komunikovali už před volbami, to znamená to, aby městské byty byly pro ty lidi, kteří to skutečně potřebují, kteří se ocitli v nějaké nouzi, a nikoliv pro prominenty, kteří si mohou pořídit bydlení i sami za své vlastní peníze i na dobré adrese. Soudci a státní zástupci nyní v pronajatých městských bytech zaplatí v průměru 65 korun za metr čtvereční měsíčně. Podle statistik je to zhruba 5x méně oproti běžnému tržnímu nájemnému. Natálie Forsterová, Televize Praha.